Tak, dneska vás vítám. Asi to bude trošku rušno, nevím, jestli mě slyšíte. To Příboj tady, jak asi chápete, tak se moc... Je docela špinavá ta voda. Ale tak dneska asi... Vzhledem k tomu, že se nemůžeme úplně rekreovat, kde bychom chtěli, respektive pořád platí různé restrikce a většiny zemí stejně musíte jít na nějaké testy nebo do karantény, když se vrátíte z dovolené, tak ať jste očkovaný, nejste očkovaný, nic neplatí už, tak prostě jediná možnost, která vám zbývá, je k moři v Anglii, což má malé úskalí, například teďko jsem u moře, přemýšlím, jestli se mám či nemám spléknout do plavek, nebo ti 19 stupňů, i když možná, že se to vyšplhá až na 20, a ta voda je studená teda. Takže nevím. Takže tak, nicméně. Teďko se chci dostat trošku jinému ještě tématu. A tím je princezna Diana. A vlastně její dnešní výročí. Princezně Diáně by bylo 60 let. A co je na tom asi to nejzajímavější dneska, tak je vlastně, jakým způsobem funguje její ikona. Protože z původního nějakého skandálu v královské rodině se postupně stala, postupně vlastně jak jde čas, tak se z toho stala v podstatě ano, skoro taková jakoby ikona. A já vám to ukážu na jedné takové věci, protože asi všechno už vám řekla média, myslím, že už nemusím opakovat, stokrát známe, a kdo neznáte princeznu Dianu, tak asi pravděpodobně by. A to si myslím, že už že snad to byste si nemohli, pokud byste nikdy nemuseli snapnout televizi, rádio, takže asi nemusím opakovat. Čili jednodušeně řečeno, v roce 2008, před, řekněme, relativně krátce, pár let po její smrti, dá se říct necelých 10 let, koncem první dekády, po období, kdy umřela, tak bylo její kolo, to je velká story, její kolo bylo prodáno v roce 2008, a to za 211 liber. Kolo princezny Diany, je to takové to modré kolo, které vidíte teď na obrázku. A to kolo je její kolo, ve kterém jezdila každý den do práce, když pracovala v mateřské školce, předtím, než si vzala prince Charlese. Samozřejmě potom, co na ní začala doléhat média a vlastně už musela se přizpůsobit královskému protokolu, nebo začala přizpůsobovat, tak vlastně poté už nemohla jezdit a to kolo tenkrát prodala, takovou směšnou částku, tatínkovi jednoho ze svých přátel a to panu Geraldu Stonehillovi. A ten pán ho právě v roce 2008, což je mimochodem také zajímavé, tato doba, vzpomínejme, hospodářské krize, která začala, nebo hospodářské, finanční, musíme rozlišovat pojmy. A takže ten tatínek, to je ten pán, vlastně prodal za 211 liber. Nebo prostě jeho rodina ho prodala za 211 liber. Což je docela slušná cena za kolo, řekl princezna Diana, 2008, zdůraznuju. No a jak šel čas, tak bychom předpokládali, ano, cena se zvedne. No a cena se zvedla a teď vlastně bylo kolo znovu prodáno, a to v roce 2018, tedy před 3 lety, a prosím vás, bylo to 9000 liber tentokrát, bylo to vydražené. A vydražené to bylo, což je jako vydražené, respektive předpokládalo se ovšem, že se to vydraží. Chtěla jsem vám k tomu říct, že jak jsem řekla, dneska ráno jsem měla krátký rozhovor na Prima News CNN, kde jsem řekla, myslím, že to bylo 5000, ale bylo to 9000, opravuju se. Ono je to jakoby rozdíl, jsou to to hlavní, co jsem chtěla říct, takže to bylo jakoby v řádu jednotek tisíc, což jsem chtěla zdůraznit k dnešku, protože začátkem května se opět konala aukce, a to právě tady kousíček odtud, kde jsem, a to je ve městě Battle. Já jsem v East Sussex, takže
v jižním Sussexu, jsem vlastně na jižním pobřeží Británie. A tady vlastně Britové totiž milují různé aukce a kupují si jednak starožitnosti, jednak kuriozity. Je otázkou, jestli to kolo vlastně už se dá brát jako starožitnost, nebo jestli ještě jako kuriozita, ještě tam vlastně je otázka, jestli už, ale to už asi jedno. Důležité je, že tedy kolo v podstatě docela ukazuje jednak popularitu, nebo stoupající popularitu princezny Diany jako ikony a zároveň také i tak trošičku hospodářské neboli finanční cykly vůbec toho, jak jdou peníze, ale ne úplně 100%, protože tady ten skok od roku 2018 je velký. Nicméně to podle mě ukazuje to i další věc, na kterou hned upozorním. Nicméně, teď se podíváme teda, za kolik se prodalo v květnu. V květnu se teda předpokládalo, že se prodá za zhruba v rozmezích 15 až 20 tisíc liber. Původně mělo teda, se prodalo před 3 lety za 9 tisíc. A teď se nakonec prodalo za astronomický 44 tisíc liber, což bylo všichni překvapení. Ovšem, a na to chci upozornit, jednak tady máme tu ikonu princezny Diany. Ještě zmíním vlastně, jak se vyvíjela v čase a proč je teďko zase v kurzu. Ale zároveň mi řekla, že je tam ještě jeden důležitý moment. A to je, že lidé, tím, že se neví vlastně teďko, co bude, tak jsem si všimla, že hodně se teďko, jednak část lidí investuje do krypto. Mě ovšem, což je zbyna, nikdo nevíme, co z toho bude, ale očekávání jsou velká. No a pak samozřejmě prostě různě do akcií, do drahých kovů, do komodit, někdo investuje do... Ano, i velké investice, že jo, jsou prostě do budov, estate, do realit, což vlastně ale také vypadá, že bude bublina a neví se, co když potom náhodou, že jo, se znárodní, nebo se bude prostě nějaký způsob uvalovat nějaká daň za investiční byty a tak dále. Takže pořád je tam u všech těch komodit nějaký otazníček a to zůstává, tak jsou vlastně starožitnosti, jestli jste si všimli, tak starožitnosti, obrazy, ten trh s nimi vlastně docela jako kvete. Protože to pořád vlastně pořád to nějakým způsobem je nositel, zůstává to jako nositel a mně dokonce přijde, že starožitnosti a já se dívám jako na zem, že tady je hodně kamenů a vidíte, mám boty do vody, taštičce, plavky, ale teď se zase zatáhlo a zima, takže nevím, ale myslím, že tam hupnu, uvidíme, ale nejdřív to natočím, takže kupnu tam, zmrznu a pak jdu. To je, prosím vás, dovolená u moře. Anglii. Takže mi nezávidíte, vy to nejste u moře. Tak, no a... Takže jak vidíte, prostě tak přijde mi, že hodně lidí sází na tenhle ten trh se starožitnostma a uměním. A takže myslím si, že to do toho zasahuje, ten astronomický růst, tu šílenou částku, za kterou bylo to kolo vydražené. A za druhé je tam samozřejmě ještě to, že jednak samozřejmě s princeznou Dianou a jejím osudem jsou cítí hodně ženy samozřejmě jejího věku dneska a plus minus, jo, čili zhruba její odkaz je odkaz pro ženy, kterým dneska 70 nebo i současnice 60, a to jsem si všimla, že to bývá jako velká ikona, pro ně už byla jakoby je dlouhodobě. A plus já nevím, plus minus nějakých 10, možná 20 let mladší, ještě jako ty, co si i třeba osobně pamatujou už jakoby tu story. A teď máme zajímavou část lidí, a to jsou mladí lidé, kteří si třeba princeznu Dianu nemůžou vlastně moc pamatovat. A to jsou lidé, kteří si ji znají z Netflixu. Netflix, že jo, a světoznámá dnes série Koruna. Takže mnoho lidí vlastně tu story zná a také díky a plus máme tam dále, navazuje ta story, ta snaha připoutat na své pozornost a personalizovat se do osoby princezny Diany ze strany Meghan, která prostě nezvládla těžké zapojení do královské rodiny. Já jako chápu, ty pravidla jsou těžká, ne každý si je prostě zvládne a já vím, že a ono třeba proto právě Britové velmi ctí Kate a William, prince Williama a jeho manželku Kate vévodkyni, protože vlastně ono, ta určitá jakoby nuda a stereotyp konzervativismus, který oni sebou přináší, vlastně ono jako nic zajímavého o nich nemůžete napsat, jsou v podstatě taková nuda, vypadá jako spořádaná rodina,
ale ono to je to, co se po ní chce a ono to v podstatě i vystihuje mentalitu Angličanů. Angličani sami jsou v podstatě relativně nudní, vypadají na povrchu, že se nic neděje a musíte jako poměrně dost poznat, abyste pochopili, že vlastně ona s nima vůbec není žádná nuda, ale na první pohled tak působí. A právě proto, že oni právě ukazují tu mentalitu a sami Britové jim rozumí, tak právě proto k ním tíhnou víc než k těm eskapádám, které jsou jakoby na první pohled dramatické, ale oni ví, že daleko větší práci vám dá udržet jakoby určitou nudu, k ničemu se nevyjadřovat, i když milionkrát chcete něco konečně už říct a říct, že něco není pravda a tak dál. A pořád vlastně dělat to též, držet se protokolu. Angličani ví, jak je to těžké, protože sami jsou zvyklí, sami z viktoriánských časů, třeba vlastně pro ně ikona královna Viktorie v viktoriánských časech začala, v podstatě byly položeny základy určité politické korektnosti pro Brity, aspoň oni to tak vnímají. Takže proto, vlastně toto všechno jsou různé parametry, které s tím všechny jako hrajou a proto ten relativně nudný pár, který ale přímý na linii nástupnický, vlastně to čekatel na trůn, Vince Grimmyho manželka, tak proto oni jim drží ty palce a i když všichni chápou, že to bylo těžké pro zvlášť pro Meghan, tak prostě ten způsob, jak jim zvolila, když tedy chtěli odejít, tak se tedy s nimi rozloučili Britové, si řekli, to je škoda. No ale prostě dopadlo to takhle. A to, co to, ten způsob, jakým oni plivou na královskou rodinu a dělají si na nich, vydělávají na nich peníze, to, že je pomlouvají, to je prostě sprostý. Jinak to vlastně ani v podstatě lidé moc nehodnotí, než slovem v podstatě sprostěrna, když si to tak řekne. A je to vlastně absurdní, protože oni chtěli odejít, aby měl od královské rodiny pokoj a aby mohli žít svůj život a pomáhat někomu, já nevím co všechno. A místo toho v podstatě vlastně zjistíte, že kdyby neměli téma královská rodina a náš život královské rodiny, tak vlastně nejsou ničí. A tím se úplně liší od vlastně princezny Diany, která měla vlastní agendu, nějakou charitativní, můžeme si říkat dobrá, špatná, ale měla vlastní agendu skutečně, když odešla od královské rodiny, tak v podstatě ty témata už potom víceméně nevytahovala. A když s ní byly ty rozhovory, tak naopak novináři se ji snažili uhnat. Naopak ještě byla nedávno, že o kauze, že BBC se omlouvala za to, jakým způsobem reportér BBC, což je ale spíš věc, která se musí řešit spíš profesně, si musí novináři vyříkávat mezi sebou. Je to vždycky otázkou etickou, do jaké míry vlastně má ta veřejnost právo na některé informace, do jaké míry byste měli zachovávat soukromí určitých lidí, byť veřejně vlastně známých nebo i placených z veřejných, když princezna Diana pak v té chvíli přestala být vlastně placená z veřejných peněz. Nicméně je to dilema, ale řeší se to. A toto, nicméně oni sami, jo, princezna Diana utíkala před novinářema, když to oni k ním vyloženě chodí a nechávají si vlastně platit za tu show, že jo, prostě stali, takže si producentský studio a tak, takže za to berou peníze. A to jsou prostě věci, které nějakou normalitu úplně neukazují, nebo snahu utéct. Já tady hledám, jak mám nejvíc jako přirozeného světla, asi tady ho. A to možná je chvíli hrozně rozsvícený, chvíli jaký temný. No, takže toto asi, jinak prostě tady v East Sussex, v podstatě, víceméně bych řekla, že asi hlavní je, že se dneska nosí květiny princezně Daya, vlastně pardon, ke Kensingtonskému paláci. Já jsem vlastně zase byla, když bylo v roce 2017 výročí velké úmrtí princezny Diany, její smrti, a tam také lidi chodili a vlastně vždycky lidé chodí, položí vlajky, vyjádří třeba nějakou sympatii ke královské rodině nebo konkrétně k princezně, tady je to takové složitější téma, že? Ale prostě samozřejmě zasahuje do toho, je to klasický, víceméně lidé mimo Londýn s tím v podstatě nějak nežijou, ale pustíte si rádio, pustíte si televizi, vždycky je to zmíněno, ale hlavně, a to mi přijde smutné, tak vlastně v souvislosti s tím, že její synové jsou rozhádaní. Nicméně nikdo nepochybuje o tom, kdo za to rozhádání může. Dokonce se začaly už šířit názory psychiatrů, psychologů, že pozorují u Meghan patologickou poruchu, narcistickou konkrétně osobnosti u Meghan, která se většinou vyznačuje tím, že se snažíte partnera izolovat od všech, hlavně od jeho rodiny, vnutit mu nějaké své myšlenky a tvářit se jako patologická oběť, kterou on musí chránit a tak dále. A je to, ono to docela začíná popravdě řečeno sedět a víceméně z toho začíná vyplývat, že hold prince, princip pod jejím vlivem a po nějaké době, většinou bývá těch 7 let, tak snad po těch 7 letech, kdy bývá klasická vztahová krize, tak snad dokáže najít dost síly a pak se ho budou soudit o děti a bude to drama, protože samozřejmě Meghan se nedá. Ale já myslím, že většina lidí už ji prokoukla,
A Meghan samozřejmě v Británii už nemá moc dobrou pověst. Zajímavé je, že Britů se velmi v tomto smyslu nebo královské rodiny zastávají Australané a Kanaďané se jí začali zastávat. Nejdřív byli na straně páru Meghan a Harryho a když oni se tam potom chtěli usídat, zjistili, že oni si nehodlají platit, že jako naopak chtějí ještě žít z peněz daňových poplatníků v Kanadě, tedy jako náklady na hlídání jejich a podobně, bezpečnost, tak vlastně dělali petice a velmi rychle je vypoklonkovali. Takže je to duo, které vždycky někam přijde a nakonec je vypoklonkováno, nicméně my víme, že problematickou historii má Meghan ve vztahu rodinem a přáteli a tak dále, že lidi často si takzvaně říká použije a hodí do koše, když je nepotřebuje. Když to princ Harry má poměrně stabilně velmi dlouhou dobrou pověst nekonfliktního člověka, který se samozřejmě svým způsobem hledal po smrti matky a měl samozřejmě logicky z toho psychické problémy, což má asi každý komu, pro každé dítě, které přijde v nějakém věku o rodiče, navíc ještě ten protokol a tak dál. Ale nikdy vlastně tyhle věci nedělal a myslím si, že v momentě, kdy se začne jeden z partnerů chovat jinak, Meghan se chová v podstatě stejně pořád, princ Harry se chová jinak, než se choval, myslím si, že je to jasné, kdo má na koho negativní vliv, takže tady se očekává samozřejmě logicky, že až prostě princ Harry vystřízlivý, tak se z toho vztahu bude snažit dostat, ale ještě nějakou dobu to potrvá a do té doby pod tíhou, jak si Meghan poškozuje i Británii tím, ale na druhou stranu no spíš nakonec to končí tak, že ten efekt má spíš opačný, že naopak lidem to začíná se zajídat, navíc jako oni mají pravidelný program u Opry, jo, prostě kde se vyspovídávají, už si uděláte si program, kde budete pomlouvat svoji rodinu, nevím, televizním se, to mi prostě úplně nesedne, přijde mi to zvláštní minimálně, ale proti gustu žádný když putát, no. Takže myslím si, že rodinný prádlo by se úplně nemělo prát na veřejnosti a nejsem si úplně jistá, jestli k tomu je důvod. No. Takže tadyhle ta myšlenka, takže bere se to jako, že oni participujou tedy, princ William tedy pod vlivem, nicméně Meghan se bere jako, že ona je toho strůjcem, ale prostě bere se to takto, že ať už pod vlivem nebo nepod vlivem koho, co, čeho, tak oni pošlapávají pověst princezny Diany. A je to, tak to působí, no. Takže tak. Tak, promiňte, já totiž musím koukat na tu cestu a zase jsem si řekla, že vás tady provedu. Když tam je dítě, tam maminka ho má na vodě, to je tak super mít dítě na vodě. Ale jako kdyby jsme byli v nějaký jako vodní oblasti, ale tady nikde nikdo, má to dítě na vodě. To je fakt super. Co tam jsou ještě daleko, tam. A tam prostě stojí paní a má dítě na vodě. Bože. No nic. Jiný kraj, jiný mrav. I když se ani většinou nevidí. Jo, jsem tam, jo, ale někdy třeba, jako když jdete Rušnou ulici nebo tak něco, ale ne u moře, na pláži, kde je 4:00, nikde nikdo. No budiš. Takže to jsem jenom chtěla říct princesně Dajáně takovou zajímavost. Čili lidé si na ní spíš vzpomínají, buďže zajímavým způsobem právě na aukcích se zvedá cena jakéhokoliv předmětu, které je s ní spojené, nebo jako princesa Diana někde v nějakou oblast navštívila, někde uchopila skleničku, někde byla, tak nějakém třeba někde byla na prázdninách nebo tak, tak to se taky bere. Tady jsou ty, co jsou na vodítku, chudá dítě. A to je to obrovské paní, tam má to dítě na vodítku. Nikde nikdo, přesám bohu. Není to týrání dětí? Mámě ho má na vodítku, vidíte to? Na vodítku má to dítě. U moře ho má na vodítku. A teda nemám ráda ani, když se psi vodí na vodítku. Podle mě by nikdo neměl být na vodítku, ale tohle je vrchol. No nic. Takže tak. Takže tuhle tu paní Čertusovou, co má dítě na vodítku, teď pominu. Ale znova opakuju, bych pochopila, kdyby to byla silnice. Ale je třeba nebezpečná nebo něco, ale se bojí, aby to dítě neodplavalo, když tam stojí. Bože. No nic. Takže i to se tu děje.
Takže to k princezně Dianě, její hodnota tedy stále stoupá. Vlastně, bohužel dneska vyjadřujeme hodnotu lidí i takto finančně neboli předměty. A zároveň prostě, jak říkám, pro mě je zajímavý i ten trh vlastně umění a starožitností, se starožitnostmi a uměním. A ono totiž tady v Británii, právě že tady hodně, jednak v téhle oblasti, jednak i kolem jako Londýna hodně, dokonce existuje i pořad, který se jmenuje Antique Road Trip, je to na BBC a ten vyloženě, to je taková jako soutěž, kdy vlastně vždycky jedou jako dva soutěžící, nebo teď nevím, jestli jezdí ve dvojcích, ve čtvrcích, oni jsou totiž asi tři takový různý pořad, já tenhle mám tak nějak nejradši a vždycky jdou a těch tady třeba ve městě je taky strašně moc obchůdků různých antik a tak. A tady vlastně koupíte docela zajímavý věci za nízké ceny a pak je jedete dražit do těch aukcí, kde třeba zjistíte, že nějaký kousek měl velkou cenu. A Britové tohle milujou, je to taková soutěž. Myslím, že v Česku potom taky udělal nějaký pořad, který se jmenoval něco jako poklad půdy nebo tak něco. Ale tady to má strašnou tradici a lidi to jako milujou. Jednak tady Angličani milujou všechny jako starožitnosti, třeba jako nízké kvality nebo ne nízké kvality, nízké ceny. Jo, nemusí to být úplně, a prostě mají rádi antik věci. A hodně se to tady jako řeší, že tím pádem vlastně i tyhle osobnosti jsou si spojené. A plus ještě zajímavý je, že velkou hodnotu vždycky mají teď vlastně, jak se dělal výprodej majetku Margaret Thatcher, první britské premiérky, tak vlastně jako potom taky byla velká scháňka. Ovšem Margaret Thatcher byla velmi zajímavá jako žena krásy, vlastně první premiérka britská, že jo, velmi kontroverzní, ale vlastně de facto jako její věci se prodávaly za úžasné jako ceny a třeba její náramek si koupila Theresa May a vždycky, když dělala nějaké velké prohlášení kolem Brexitu, tak ho měla na sobě. Ovšem Theresa May byla spíše velkým jako odleskem a Margaret Thatcher. A vím, že vždycky, já jsem se ptala nějak jsem prostě měla jsem radost, když Theresa May se stala britskou premiérkou. A já jsem říkala jedné své známé, která byla vdaná za konzervativního poslance léta. A ona sama vlastně konzervativní velmi a ona prostě řekla, že říká, to je skvělý, já tady prostě zažiju časy, to budou jak Margaret Thatcher časy a ona řekla, ne, protože to není jako Theresa May není jako Margaret Thatcher a já jsem řekla, jak to vypadá, že to bude silná žena a ona řekla, ne, Margaret Thatcher byla chytrá, kontroverzní, ale chytrá, ale Theresa May je, promiňte, ona tak řekla blbá. Nechám na vás, na její slova došlo, ale ukázalo to, že Theresa May skutečně není Margaret Thatcher. Ale strašně se snažila neustále vlastně stylizovat, kupovat její věci i třeba se občas tak jako česat nebo jakoby vystupovat, tak bylo to strašně zvláštní. Ale nevyšlo to, protože i když někoho nějak oblečete, i když nějak kolem něj vytvoříte nějakou auru, tak prostě ta osobnost mě vždycky nakonec pronikne a pokud tam není, tak tam prostě není. Takže to jsou takové jako věci, jakým způsobem prostě Britové vzpomínají. Kromě toho, že si ty lidi, které mají třeba rádi nebo jsou pro ně nějak význačný, jak samozřejmě na ně vzpomenou, svojím srdci takzvaně. A jako je to u princezny Diany, která vysloveně i říkala, že chce zůstat princeznou, královnou vašich srdcí. Takže už věděla, že se královnou důležitě stane. A tak to je, no. Takže toto je takové asi krátké zamyšlení dneska nad tímto a tématem, které dnes rezonuje. Tak, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna a v neděli vám dám, chtěla jsem vám dát ještě tam takové malé shrnutí, co se dělo minulý týden, protože já teď dávám tam videa kolem mediální gramotnosti plus minus, ale oni jsou spíš trošku víc asi pro profesionály, aby se mezi sebou jako aby trošku se snažím spíš, aby profesionálové v tomhle oboru mezi sebou otevřeli diskuzi a třeba se jako dostanu od normálních lidí trošku vynadáno často některýma věcma a kolem některých věcí. A já jsem teď koukala, že něco chystají. A tak já to domluvím tady. A tak no. Takže dám vám místo toho v neděli video a budu to mediální dávat asi jenom jednou měsíčně a plus vlastně ty doplňující témata k tomu zase na otevřená média, abych to nedávala sem, protože myslím, že tady víc ode mě asi čekáte věci spojené s Anglií, takže tak. Takže mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.